Dobrý den, v tomto videu se podíváme na videokameru Panasonic AGAC90. Ta v nabídce Panasonicu představuje produkt na pomezí mezi spotřební a profesionální sférou. Tvarem jde o velkou profesionální kameru, i když v té profesionální kategorii patří mezi nejmenší. Současně ale obsahuje čip, který spíše spadá do té spotřebitelské kategorie. Můžete si tedy všimnout, že má kompletní osazení pomocí tlačítek pro přímou volbu, což právě ocení profesionálové. Stejně tak tři prstence pro nastavování parametrů. Současně ale čip uvnitř je docela malý. Není tam třetina palce, jedna lomeno třemi palce, což je obvyklé u profesionální techniky ale jsou tam tři čipy, které mají uhlopříčku pouze 1 lomeno 4,7 palce. Což je paradoxně ještě méně než u té nejvyšší řady Panasonicu pro spotřební zákazníky, tedy u té řady 900, kde je to 1 lomeno 4,1 palce. Zase na druhou stranu v případě této kamery máte perfektní profesionální možnosti nastavení. Čip je ze podsvícen, takže ty některé nedostatky se tady dají docela dobře vykompenzovat. Pojďme se tedy podívat na to, co vlastně ta kamera nabízí. Na přední straně je to jednoduché. Tady jsou tlačítka pro přímou volbu, ať je to automatické manuální nastavování slony, ostření, optická stabilizace, Zebra Focus Assist, tedy červené zvýraznění hran, a podobně. Pod průhlednou krytkou jsou dále parametry pro nastavení audia. Dále jsou tu i tři uživatelská nastavení, a další máte i na displeji. Co je tady také docela zajímavé? Tři prstence. Tady fungují trošku jinak než u té profesionální sféry. Ostření, je tady ten úplně první prstenec, ten ale na displeji nezobrazuje žádné konkrétní údaje, co se týče vzdálenosti zaostření, ale je to nějaká obecná hodnota 0 až 99. To samé je i v případě zoomu, ten je takový spíše elektrický, není to mechanické otáčení objektivem, což znamená, že když rychle otočíte tímto prstencem pro zoom, tak teprve dodatečně ten objektiv k tomu nastavenému bodu nazumuje. Takže také to bude trošku vyžadovat trénink, pokud chcete natáčet něco profesionálně, tak vám možná bude vadit trošku pomalejší rychlost zoomu. Při ovládání clony, tady máte clonu od 1,5 až do 11. Problém této kamery je, že nemá ND filtr, tedy za jasného světla už budete muset nejspíše šahat i do nastavení času a pak hrozí trošku stroboskopický efekt ve videu, protože to nebude úplně zcela ideální. Na pravé straně je už ergonomický grip je opravdu masivní, tady se nemuselo šetřit nějak moc místem, takže kamera se drží pohodlně. Prst je na spoušti zcela ideálně, tady je i hlavní vypínač. Nahoře samozřejmě proměné ovládání zoomu přes kolébku. Na boku pod krytkami jsou ještě konektory, je tady konektor pro sluchátka a dva pro dálková ovládání. Na zadní straně je potom HDMI konektor, AV a USB. No a je tady také masivní tlustá 6-hodinová baterka což je důležitý parametr. Pokud chcete něco natáčet v terénu, budete se muset spolehnout na baterku s větší kapacitou. U běžné spotřební elektroniky to bývá často jenom jedna hodina. A právě v profisféře to má smysl. Tady potom ještě. Jsou dva sloty pro paměťové karty. Můžete tam použít SDXC karty s vysokou kapacitou, ale můžete tam dát i docela levné SD karty. Funguje to dobře. Elektronický hledáček, ten má rozlišení 262 000 bodů, takže je takový spíše průměrný. Co je tady důležité, je display. Display je schován. Pak to v tom horním mostu, kde jsou tedy i XLR konektory s dalším nějakým nastavením, jako například Phantom Power a podobně. Display je dotykový, při dotyku se tady hned dostanete k dalším uživatelským tlačítkům a také můžete přepínat mezi jednotlivými scénickými režimy, které si nastavíte. Nastavení režimu je tady v rámci nastavení kamery a máte tady kompletní podrobná nastavení, která jsou stejná jako u té profesionální řady Panasonicu, takže si můžete dobře nastavit, pohrát si s nastavením a vylepšit i některé nedostatky, které ten menší čip může znamenat, jako například dynamický rozsah můžete upravit. Přece jen ten menší čip nemá takový dynamický rozsah, je tady i nastavení gamy a podobně. Takže to je opravdu užitečná záležitost. Tady je právě vidět na displeji ten zoom a manuální ostření. Jsou tam skutečně jenom univerzální čísla slona. Ta je daná už nějakou konkrétní hodnotou, takže aspoň tak. Co se týče možností nahrávání, teď nahráváme do 1920. No, ale můžeme si nastavit i nějaký lepší formát, například 1080-50p. Vše se dá dobře nastavit. Je tady i povolený histogram. Pokud budete chtít zaostřovat, tak si můžete zapnout Focus Assist, který zvýrazní hrany. To tady vidět na této hraně. Ovšem rozsah, kde jsou ty hrany zvýrazněny, je docela velký, takže přece jen bude asi lepší vždy si zapnout digitální zoom, ten můžete zapnout až desetkrát a ostřit v něm. Nicméně při použití toho digitálního zoomu nemáte to zvýraznění hran, takže nakonec to zvýraznění hran asi nejspíš nebudete vůbec používat. Tak to se rozhodně lépe zaostří s vyšší přesností. Panasonic AGAC90 stojí něco málo přes 50 000 korun a popravdě za stejné peníze nebo o něco menší můžete koupit od Canonu XA10 malou spotřební kameru, která má ale také XLR konektory a navíc má čip o uhlopříčce jedné třetiny palce. Zase na druhou stranu, Panasonic má tříčipové řešení, takže má lepší provedení barev. Barvy jsou sitější, často je budete muset utlumovat. Zase oproti Canonu má Panasonic menší dynamický rozsah, takže budete muset sahat do nastavení a uměle ten dynamický rozsah navyšovat. Pokud se budete dívat do nabídky Panasonicu, tak u nás nejbližší kamera Panasonicu s třetinovým čipem se prodává až za 100 tisíc korun, takže je tady rozdíl docela výrazný mezi, řekněme, 50, 000, 60 tisíc až 105 tisíc korun. Na světovém trhu se prodává nejlevnější Panasonic s třetinovým čipem, s trojící třetinových čipů, řekněme za nějakých 60 tisíc, je to varianta bez elektronického hledáčku, bez baterie, taková budget kamera 120. Ta u nás není. Ale pokud se budete chtít orientovat na nějaké profesionálnější natáčení, je tento Panasonic opravdu lepší než Canon, zejména proto, že má přece jen o něco lepší objektiv a podrobnější možnosti nastavení současně. Je tady možnost jít dál, naučíte se ovládat profesionální techniku a potom, když na ní přejdete, nebudete mít už dále problém. To bylo tedy základní stručné představení kamery Panasonic AGAC 90.